vidíte u dalšího videa. Dneska jsme tu zpátky s dalším dílem internetovek. Dámy a pánové, je 7. ledna 2021. Flash by měl být pryč, ale Flash není pryč, protože když se tady na to podíváme spustit Adobe Flash, jsem normálně ve Firefoxu, všimni si. Tak dáme si takhle povolit. A dámy a pánové, Flash nám krásně funguje, takže uvidíme, jak to bude třeba 11. ledna, kde mám pocit, že by Adobe měl začít nějak blokovat něco. No, uvidíme, jak to bude fungovat potom, ale prozatím si pojďme užívat Flash. A ano, když už se tady na to podíváš, tak ti to může něco připomínat. Ano, to je epický Hollow Knight. O této hře jsem nikdy neslyšel, ale náhodou jsem na ní narazil na Twitteru. Takže nemůžu se dočkat, o čem to bude, co tady budeme dělat. Pojďme si to tady přečíst. Oho, Hungry Knight s velkým apetitem. Epické, tým šeriáci, pojďme tady na to. Dobrá, Stargame. Co mám očekávat? Jsem rytíř, mám něco, co musím udělat. A jsem hladový, musím jíst každý 10 sekund. Nebo umřu. Oh ne, musím opatrně prohledávat oblast. Ano, hýbeme se šipkama, musím útočit a dešovat. Epický geodeš, nesmím selhat, jsem připraven. Dobrá. Oh ne, to je problém, to zetko. Oh ne, ono to má špatný layout. No nic, oho, ty jsi celkem cute. Kde ty jsi, ty máš na zádech nějaká... Ach, to budou třešně. Dobrá, a jak tě teda... Počkej, Z? Ano. Z-kem útočíme, X-kem dešujeme. Proč se mi zdá, že to jede tak 5 FPS? Proč tě hýbeš tak pomalu, Hollow Knighte? O, ne, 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 ne! Můžu do něho narazit? Ach, nemůžu. Dobrá. Okej, kdo jsi ty? Ty jsi umřel hladem. Okej, Hollow Knighte, ne, počkej, my bysme měli jíst samozřejmě. Aby jsi nám tady neumřel. Dobrá, jsou tady i kytky. Můžu ničit ty kytky? To jde v Hollow Knightovi. Nejde to? Škoda? Ale jak to tak vypadá, tohle to je nějaký game jam. Takže se nedivím, že tady nejdou ničit kytky. Ježišmarja, tady nikdo není. Tady nikdo není. Ježíš, pojď, pojď, takhle krásně. A ah, tam byla ta třešeň. Takovej kousek byla ta třešeň. Inu, i nevadí. Pojďme to zkusit ještě jednou. Má tahle ta hra nějaký cíl? Nejsem si jistý. Dobrá, pojďme sníst třešni. Pojďme sníst i tvou třešní. Epické, pojďme zkusit nějak dešovat. Já se mohl nějak dešovat, abych se mohl dívat rychleji. Můžu spadnout, pocud? Nemůžu. Dobrá, oho, ten má epický mustáž. A jak si bouchá, jak to tak vypadá. Dobrá, tak pojďme dešovat. Ty máš nějakou jinou třešeň. Tohle to je tak nepříjemné. Abych se mohl přepnout na americkou klávesnici. Ale nechce se mi. Dobrá. Už mi to připomíná mé Hollow Knight dobrodružství, stále umírání. A bum, bum, já chci zničit tohleto mustážského týpečka. Tak, nestil si nic udělat, ty ztráto kyslíku. Co děláš, proč chodíš na místě? Dobrá, vezmu si tou třešení. Tak pojď ty mustážský týpečku. Dobrá, tady je další mustážský týpeček, jsou tak jednodušší na zničení. Pořád nevím, ojojoj, co, ježišmarja, co jsi ty tam? Tak. No tak byli jsme blízko, ale ještě... O, co je to za obrat tam. Dobrá, zkusme to ještě jednou. Třeba se spawnují, když s ním víc tady těch třešní. Ach, to jsou dvě třešně. Tak pojď, zničím tě, kolik hitů těm... Kolik... bože. Aha, juj, počkej, tady máme dvě tyhle ty masky. Jemně to chápu. Počkej, takže asi ty cíl téhleté hry. Asi to chápu. Tak je, tak. Dešneme epicky, tak, sakra, oho, venku sněží, to je tak cool, dobrá, tak pojď, musím zničit tady tohleto velikána, proč je, když jsi vždycky spawnoval tady, kde jsi, proč tě musím takhle hledat, oho, mustážský týpeček, dobrá, takhle já tě, ničím, to se tak nepříjemně ovládá, pojďme si zapnout americkou klasu, ok, teď by se nám to mělo hrát líp, dobrá, tak teďka by se nám to mělo hrát líp. Dobrá, takže já tě takhle zničím, teď jsem profi s americkou klávesnicí, tak, easy, a tady je ten hulsák, teď se sleduj, jak já ho zničím, možná teďka, jestli to bude, o ne, mně se nelíbí, tak, je tak složité, když to je tak na 5 FPS, show profiler, počkej, proč jedeme na 4 FPS, proč, ne 10 FPS, ale proč jedeme na 10 FPS, no v Chromu to jede ještě hůř.
Tohle vůbec nejede. Co to je? Cítím se, jako bych byl někde zpátky v 2014. Dobrá, zůstanem ve Firefoxu. Má to takhle jet? No doufejme, že jo. No ve Flashpointu to nejede o moc líp. Možná o něco líp. Tohle to je tak strašně těžké. Já do nich nesmím dešovat. Jestli pletu ten deš s útokem, to je takový malý problém. Ano, možná velký problém. Jestli furt pletu ten deš. Ne, ne, proč to děláš? Proč já potřebuju tu třešeň? To není normální, to není normální. Kde je tady další ten sobák? Tady jsi, no tak. Uf. A tady je obr. Počkej, tady jsou dva na jedno. Aha. Ono asi nejde dešovat a útočit najednou. To je takový jemný, vyzkoušíme to, ne, musím počkat, než ten deš skončí, no to není zrovna příjemný. Gameplay? Tak pojď ty hnusáku. Dobrá. Takhle, tě hitnu, tak díky. Dobrá, pojďme si rychle najít nějakou třešeň. Já bych na ně určitě měl jít s těma fialovýma třešněma, protože ty mě zastavují můj hlad. Dobrá, tak teďka, je zničím. Tak, deš? Tak! Dobrá, máme to. Tak teďka musíme na druhého hnusáka tady zautočit. A ten je tady! Oh, já nedokážu odhadnout, kam mě ten dešne, posune, no si jedno. Dobrá, takže tyhle ty zničím třema hitama. Dobře. Tak pojď ty hnusáku, ty na mě určitě se pokusí zautočit. Aha, neutočí na mě slab, brá. Já si takhle vezmu tou třešňu fialovou a pojďme najít dalšího velkého hnusáka. Ach, tady jsi. Tady jsi ty ztráto kyslíku. Proč já se cítím, jako by mě ten deš někdy posunul daleko a někdy nedaleko. Kdyby jsme nechodili tak pomalu, tak jako asi bych ten deš nemusel používat, ale když my chodíme tak pomalu. Dobrá. Tady jsi ty hnusácký hnusáku. Tak já tě takhle rozdrtím. Tenhle ten design mi nejvíc tak jako připomíná Hollow Knight postavy. Dobrá, ale počkej, už bychom měli pospíšit. Tak, jeden hit, druhý. Ten deš je tak blbej. Dobrá, druhý je ryb. Kde je třetí? Tady je třetí. Tohle se tak nechutně ovládá. Kdyby si aspoň ten deš prostě tě jen posouvá ve směru, který mu to řekneš. A ty se vůbec nemůžeš hýbat nějak přitom. Ten ending bude muset stát za to. Já si říkám, že možná když pozbíráme ty tři masky, takže nám to oživí tamto mrtvé tělo. To bude naše holka. Zní to dost pravděpodobně. Ono nás to aj zrychluje, tady ta fialová, vysoce OP. Ne! Kdybych aspoň věděl, kde se pokaždý spawnují. Ale oni se spawnují náhodně. A to je problém. Tady je poslední. No tak, najíme se, epicky. No tak. Pojď, nehýbej se, šikmo, nebo jak já nevím. Dámy a pánové, teď už to nesmím podělat. No tak, nahoru, tady jsou schody, tam určitě musíme jít. Tak já to nenajdu, protože jsem gamingát. Zkusíme po středu mapy prostě chodit. A nějak to najít. Tady už mám pocit, že jsme moc. Tak, už se musím vyhýbat všemu. No tak, tady to někde musí být. Dobrá, rychle, jídlo. Dobrá. Máme dalších 10 sekund. Po středu mapy chodím. Kde to je ty schody? Dobrá, tady už jsme zase v dalším rohu. Ne, tak teďka musíme asi dolů. Ne, já nesmím dešovat. Takhle umřu. Ano, dramatická hudbička už nám tady hraje. Ne, takže teďka jsme zas moc dole. Já to vážně nenajdu. Dobrá, už máme červenou. Jí to vážně nenajdu. A já tady umřu, ještě do něčeho narazím. Jak já se znám, ne?
Tebe já se vyhýbám. Kde je ten spawn? Tady to je, tady to je. No tak, no tak. Ano! Tak ukažte se masky, co uděláte? Oho, máme tu cutscénu. Nic moc teda. Jenom jste nic, vlastně jste nic neudělali. Dobrá, díváme se na svou dívku. To je konec. To je vážně konec. Rowan Fraser, Rady Gibson a William Apple, ne tak tímhle jste... A oživili jste se. OK, tak tohle to bylo hezké. Já jsem si myslel, že se na ní jen podívá, nic se nestane. Konec. Můj bože, tohle bylo. Thank you, děkujeme za tvou pomoc. Bez tebe bych to nedokázal. Počkej, teď jsou jeho přátelé, jako když je zničil. Už nikdy to nebudu hrát znova. No to teda ne Starvation Mode. No, já už, tak dlouho jsem to tady hrál, aspoň půl hodinku. Já doufám, že jste si užili dnešní video. Uvidíme se v dalším videí. A čau. 31 seconds. Auto sequence start.